podařilo vyhodit Vítu Jonákovi, ale ještě předtím byla hra přerušena. Tady je bitka, do které se pustil Ilej s Česánkem. Toto je pěstní souboj jeden na jednoho a Boris Česánek teď sválil Jakuba Ilej. Tak je jasné, že tahle playoff série nebude vedena v rukavičkách. Co teď předvedl Boris Česánek i Jakub Ileš, to je přesně to, co určitě fanoušci vidět chtějí.